Komparativní pedagogika. Komparace rovná se srovnání. Pojem komparační bývá v pedagogice někdy nahrazen pojmy, jako je srovnávací nebo mezinárodní. Termín komparační pedagogika používáme od 19. století. Je to samostatná disciplína pedagogická věda zkoumající pedagogické jevy a srovnává jejich schody a rozdíly ve dvou zemích, oblastech, kontinentech nebo celosvětově. Například srovnávání vzdělávání na Slovensku a v České republice. Jaké oblasti se porovnávají? Školská legislativa, jako jsou zákony, vyhlášky, školní vzdělávací programy, rámcové vzdělávací programy. Řízení a financování školství, tedy kde a kolik školy pobírají peněz, jaký je plat učitelů. Struktura školských systémů a jejich výsledky neboli jak dlouho trvá povinná školní docházka, jaké jsou výsledky vzdělávání žáků. Vzdělávací cíle, pedagogické obsahy, didaktické metody, učebnice a uspořádání školského roku, rozvrh hodin a podobně. Švédsko. Švédské mateřské školy jsou pro roční až pětileté děti, třídy jsou rozděleny do skupin po 15 až 20 dětech, pobývají v mateřské škole minimálně 3 hodiny denně nebo 15 hodin týdně. Se skupinou dětí pracují tři dospělí, tedy učitelé a pomocní vychovatelé. Průměrně jsou v mateřské škole tři třídy. Domácí rodinná péče je určena pro děti, které mají zvláštní potřeby, vyžadují menší kolektiv, nebo žijí na odlehlých místech se špatnou dostupností, což je asi 5 dětí předškolního věku. Předškolní třída je nepovinnou součástí veřejného švédského vzdělávacího systému, třídy jsou otevřeny celoročně, rodiče platí školné, cílem je zapojit co nejvíce dětí na přípravu na školní docházku. Pracovníky ve Švédsku jsou učitelé se tříletým pedagogickým vzděláním z univerzity, instruktoři se stejným tříletým pedagogickým vzděláním z univerzity a opatrovníci v domácí péči, kteří musí projít školením. Polsko. Jestli pro děti do tří let zřizuje je ministerstvo zdravotnictví. Výchova šestiletých dětí. Šestileté děti mají právo na jeden rok předškolní výchovy, takzvaný nultý ročník, a obce mají povinnost to zajistit. Příprava na základní čtenářské dovednosti a základy matematiky. Od roku 2004 musí nultý ročník povinně absolvovat všechny šestileté děti jako přípravu na primární vzdělávání. Mateřské školy. 5 až 11 hodin denně jeden učitel, který se střídá na směny, stará se průměrně o 23 až 24 dětí a o 16 dětí v přípravných třídách. Na venkově je situace příznivější, stará se průměrně o 21 dětí a o 14 až 15 dětí v přípravných třídách. Tito učitelé mají stejné platy jako učitelé první až třetí třídy na základní škole. Přímá vyučovací povinnost je 25 hodin týdně, 21 hodin u učitele vyučující šestileté děti. Velké procento učitelů tvoří ženy bez odborné kvalifikace. Japonsko. Zajímavosti. V japonských školách žáci nemají žádnou zkoušku až po čtvrtou třídu, mají pouze malé testy. Japonci věří, že cílem prvních tří let školy je nesoudit dítě podle jejich vědomostí nebo schopnosti učit se, ale naučit je slušnému chování a rozvíjet charakter. Akademický neboli školní rok začíná 1. dubna. Na většině škol nezaměstnávají uklízečky nebo školníky, studenti jsou naučení si školu uklízet sami. Oběd je vytvořen odborníky na zdravou výživu, všichni žáci jedí ve svých třídách s učitelem. Vyučování obvykle trvá 8 hodin denně, ale kromě toho se studenti učí i přes prázdniny nebo víkendy. Povinné školní uniformy platí svým dětem rodiče. Spojené státy americké. Fala začíná v 8.45 ve vyšších ročnících i později. Vyučování trvá 55 minut a přestávky 6 až 7 minut. Každý den probíhá výuka ve stejné učebně a se stejným vyučujícím, podobně jako na prvním stupni na základní škole v Česku. Žáci mají rodinný předmět, kde se chlapci i děvčata učí šít a vařit. Předměty se vyučují pomalejším tempem než v České republice a méně podrobně. Chlade se důraz na teoretickou část, například pitvání žáby. Každá škola má sportovní tým. Střední a vysoké školy jsou placené, ale v případě sportovce nebo rostleskávačky mají školy zadarmo, což neplatí pro všechny. Na střední škole se klade velký důraz na kázeň, protože jsou všude kamery. Mateřské školy Od 4 až 7 let od 5. roku se dítě učí číst. Děti v první třídě umí číst a počítat, až ve třetí třídě se u dětí začnou projevovat poruchy. Třída tvoří 15 až 20 dětí s jednou hlavní učitelkou a dvěma až třemi asistenty. I jsou zde integrované děti s nějakým postižením, v mateřské škole jsou běžné počítače s jednoduchými programy na písmenka a podobně. Velmi oblíbené jsou alternativní školy, hlavně Montessori. Studenti středních pedagogických škol pracují ve speciálních centrech, kam docházejí děti, které potřebují individuální přístup a cvičí s dětmi to, co jim nejvíce nejde. Mezinárodní klasifikace vzdělávání, zkrátka IS. C. E. D. Vydaná UNESCO platí pro všechny státy. Klasifikace byla v rámci přípravy české verze porovnávána s uspořádáním úrovní a oborů vzdělání v českém školství a v detailech doplněna či upravena tak, aby byla v České republice bez problémů použitelná. IS C RD 97 dělí vzdělání na sedm úrovní vzdělání a to nula preprimární mateřské školy. 1. Primární to je první stupeň základní školy. 2. Nižší sekundární, druhý stupeň základního vzdělání. 3. Vyšší sekundární to jsou střední školy. 4. Postsekundární nezařazené do terciární. 5. První stupeň terciárního vzdělávání, například bakalářské a magisterské studium. Šest druhý stupeň terciárního vzdělávání to jsou programy, které vedou přímo k udělení vědecko-výzkumné kvalifikace.